Dobrý den, tak se pojďme podívat na to, jak vytvořit příspěvek. Je to jednoduchý, tady normálně v HairHub, tady jsme na té hlavní stránce, tak a tady si kliknu, HairHub, jednoduše, to asi znáte, příspěvky, a tady potom přidat příspěvek. Důležitá věc tady potom je použít výchozí editor, a nevím, třeba ahoj světe, klasicky. A tady třeba, nevím, já jsem Filip, například, jo, to je nějaký podnadpis. A vlastně všechny ty věci se dají potom přidávat zde, v tom plusku, tady potom je další, můžu přidat další odstavec. Ahoj, já jsem Monika, třeba. A vlastně tady je spoustu potom dalších možností, ale vás asi bude primárně zajímat odstavec, nadpis, ten je tady, obrázek, a to jednoduše jako přetáhnete z počítače, takže dám tady upload, a tady dám třeba tady ten, co tady mám teďka zrovna, menším to třeba na takovouhle velikost, nebo galerii, to vyberu třeba tady z knihovny médií, tady třeba 3 fotky, co tam máme nahraný, šup. A dá se s tím jako potom hrát, jo, trochu, ale jsou to takový jako, no potom se s tím dá takhle jako si hrát, dá se tam vložit samozřejmě odkaz, tam se tady dá samozřejmě oříznout, to se dělá scrollováním, musel by se na takhle použít. No, nebo tady přidat nějaký text přes obrázek, nebo titulek, auto a tak. U té galerie je to stejný, tady se dá dát, nevím, nějaký efekty na to, odkaz, samozřejmě to stejný, zase scrollováním se to dá jako oříznout. Vlastně ten princip je velmi, velmi podobný, no. A nevím, co by vás ještě tak mohlo zajímat. Nějaká mezera potom se tady dá přidat všude. Třeba sem, teďka je tady potom prostě volno a tak. Takže jako takhle jednoduše se dá udělat potom článek, no, primárně tady přes odstavec a nadpis a galerie a obrázek. Jsem se díval, že tam máte nejvíc, takže asi to. Kdybyste tam chtěla vložit video, šup, tady si najdu video a většinou se to dává jako z nějaký URL adresy, aby to nebralo tolik místa, takže by jsem tady vložil, já nevím, YouTube a bylo by tam potom už video, jo, takže tak. No a poslední, co je potřeba udělat, je publikovat. A článek je na světě, můžeme se na to rovnou podívat, publikovat. Tak, máme to hotový, podíváme se, jak to vypadá, zobrazit příspěvek si dám. A potom to vypadá teda takhle, tady máme nějaký... To písmo, který vidíme tady, není stejný jak tady, protože na tom webu, nevím jak to prostě popsat, je nastavený nějaký písmo trvalé a to se prostě tady v tom editoru jako neukazuje, takže to písmo bude vypadat trošku jinak. Jak vidíte, tohle je jiný písmo než zde, tak jenom abyste věděla. No a to je teda všechno. Tady se potom ukazují doporučené články, jak to máte doteď klasicky. Takže takhle, no, takhle se dělají články. Věřím, že to nějak půjde.